Počkej, já ti ukážu. Pane Magiáš, nechte toho, já bych znova zapaloval v kamnech. Baba jedna, ona si chodí po lese jak baletka a nic. Žádný strach, žádná hrůza, žádný čas. Počkej, já ti zahraju, že ti srdce odbije 12. Kruci, písek, Vincku. Vincku? No. Kam jsi na jaře zasadil bludný kořen, no? Já? No. Ke třem borovicím. No. Potom na kraji lesa a vůbec všude kolem naší hejšovické sluhy, jak jste si přál, pane Magia. Ty rošťáku. A jak to, že nikdo na hejšovinu nezabloudí? Jak kdo do lesa vejde, tak odejde a ještě s pytlem hup. Že si ty houby nepostříkal jedovatou slinou. Je to tady všechno! Ani kapka nechybí! Tuj. Pane Magiáš, dneska stejně už nikdo nevěří na kouzla a na čáry. Tak jsem si myslel, že by to bylo plejtvání, no? Jirošťáku, takovej fámulus neboli pomocník je mi k ničemu. A ty si myslíš, že já kvůli tobě svoje kouzelnické řemeslo pověsím na hřebík, ty Jirošťáku? Ne, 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 ne. Přes rokle lesy a skály, zní moje hejaja škály. Vysoké tře nebo kovorní a nikdo snad nesvede tak jako já. Hejaja, hejaja, hejaja. Hej, Kal, co to má znamenat? Zdravíčko, pane Magiáš, doufám, že vám nebudu překážet. Od kdy si prospěvujete na hejšovině jako na nějaké operní scéně? Vy máte hejkat, abyste naháněli lidem hrůzu až přímo k žaludečním záchvatům! Prospěvuji si, pane Magiáš, od toho okamžiku, kdy se zásluhou kosteleckého pana doktora jsem se stal solistou vídeňské opery. Co? A jezdím sem do východních Čech výhradně na dovolenou nadýchat si čerstvého vzduchu, víte? A řeknu vám, pane Magiáš, že nikde není tak čerstvé povětří jako na hejšovině. Na hej, na hej, na hejšovině. Že vám není hamba, hejkal, zpívat umí kde kdo. Ale hejkalem se někdo jen tak nenarodí. Ale dejte pokoj, pane Matyáš. Já jsem z toho věčního hejkání málem přišel o hlasivky. Ale kostelecký pan doktor, ten mě absolutně vyléčil tu moji lárin a faringitídu a ještě mě výtečně poradil. Ano, našel jsem si nádherné zaměstnání a jsem teď velice spokojen. A rád žiju, rád. Jestli chcete, pane Magiáš, dám vám svůj autogram. Jestli tomu nerozumíte, to je tak jako, neboli se vám tady podepíšu na památku, to se tak mezi umělci dělá. Strčte si ten svůj autogram za klobouk. Ale... a na toho kosteleckého doktora si počíhám, to si pište. No, jak myslíte, pane Magiáš, ale já bych vám to neradil. Nikdy nevíte, kdy ho můžete potřebovat. Pane Magiáš, buďte tady zdrav, buďte zdrav a velice mě těšilo. Nashledanou. Hej, ja, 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 hej, ja, hej, ja, hej, ja, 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 ja. Já, doktora, až naprší a uschne. Brr. Doktora.
dělá? Co to udělal? Co to udělal, ty chomouta, ty na nechody? Já. Co je vám? Pane Magiáš, co je vám? Pojďte si sednout. Sedněte si. Co je vám? Co říkáte? Vydržte! Já letím do Hronova pro doktora. Vydržte, pane Magiáš. Vydržte! Dobrý den, pane doktor. Dobrý den. Se mnou je konec. Na vše zavřete, dědo, a pojďte dál, pak mi to povíte. Já hořím, pane doktor. Mně je zle, pane doktor. Kříži mě píchá, v kloubech mě loupe, to jsou rány, pane doktor. Já mám kašel, já mám rýmu jak trám, já bych potřeboval nějaký mazání, pane doktor. Povídáte, mazání, nějaký užívání byste chtěl, víte? Tak. No, a co kdybychom to nechali tak, jak to dělám normálně, že bych si vás vyšetřil a potom bych sám uznal za vhodný, co vám dám, že jo, dětku. Jo. No, hlejte se. Jděte sem prst. Ne? Tak, a teď takhle dva prsty spojíte. Táhne? No vidíte? Drží! To dělám po šmistrovi. Jo. Mám špatně lepěj známky. A teď přivoňte. Pane, to je co zápach. To je kdyby to tak táhlo, jak to páchne, tak si to dám patentovat. No. Ale teď, drží to dobře. Drží to dobře, no jistě ti dva prostě už nepotřebujete. Posaďte se, dědo, já se na vás podívám a pak usoudím, co s váma dám udělat. Tak. Na co pak tohle to máte? To je podpora, pane. Podpora, no, tu teď nepotřebujete, když sedíte. Takhle pěkně a teď budeme...